Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl jste mohli ochutnat černobílou variaci kombinaci značky Kira. Holandsko, dvě úžasné ženy, které tvoří pro ženy a jak jinak než s grácí, s kvalitou, s luxusem a s nádhernými materiály. Ale o čem bude tento díl a k čemu jsem si vlastně přizvala tuto kolekci, záhy uvidíte, protože mě napadlo jedno téma. Elegance. Hanlivé slovo v podstatě, protože dá se říct, že dnes málo kdo chodí elegantně oblečen. Když tady vidíte něco elegantního, zdá se vám to staré, nemoderní, nezajímavé a jdeme s davem takzvaně. Jenže pozor, milé ženy, mnoho z vás je v duši elegantních, mnoho z vás je v duši noblesních. A když mi pak jdete do těch tepláčků jako hlavní proud, tak to nepůsobí úplně dobře. Takže možná v dalším díle si povíme něco o šatnících, jak se tvoří a jak se dělají výceče podle toho, jaký máte den, jaký máte týden. To znamená, samozřejmě každý z nás pracuje jinde. Každý z nás má jiný šatník, protože má jiné potřeby. Někdo má malé dítě, někdo chodí do banky, někdo má kreativní zaměstnání a může si dělat, co chce. Někdo se převléká, někdo, když přijde z práce, tak jde na vycházku a někdo zase sedí doma a už jakoby nevychází, netráví ten volnočas venku, takže nepotřebuje třeba tolik sportovnějšího oblečení nebo toho volnočasového oblékání. Takže každý z nás má ten život trošičku jinak a podle toho se tvoří ten šatník. Proč to tady vlastně vykládám? Protože žena, která je elegantní, tak by u ní úplně nemělo to gro dělat džíny a tepláky. Pro ní by měl být základ šatníku to, co mám teď aktuálně na sobě. Ale ve chvíli, kdy vám to třeba oblékneme, tak máte pocit, že jako pak nemůžete v tomhle sepsem. Prostě, že nemůžete jako co s tím dál, že je to hezké jako do práce a co dál. Tak my vám právě ukážeme, že elegance nikdy nevyjde z módy. Nikdy nevyjde z módy pro ty, kterým sluší. Vždycky tady bude. A jenom čeká zase na svůj velký comeback, protože ty módní styly se nám prolínají jako vlnky. Takže teď aktuálně jede sporty styl, sporty look, černá, hodně rebelská móda, džínová móda, no a potom samozřejmě ležérní až do avantgardy vlastně styl, kdy máme hodně čisté materiály, len, přírodu. A to se nám teda promítá samozřejmě i do bytového designu. Takže to vidíte, jak je proud, který teďka jakoby na něho všichni naskáčeme do toho proudu a teď jako všichni budeme nosit len. Děkuji vám ze srdce, že mi říkáte, že mi všechno sluší, že na mě vypadá všechno skvěle, to je velmi, velmi milé, ale věřte ženy, že já mám svůj jasný styl a že mám to, v čem se cítím nejlépe, v čem se cítím doma. A ať se nosí, co se nosí, tak ano, samozřejmě jsem tam přihodím nějaký kousek z těch mikinek a tak dále, ale vždycky takzvaně po svém, vždycky tak, aby to rezonovalo s mou osobností. A zkuste se nad tím zamyslet právě vy, jestli to rezonuje, to oblečení s vámi, jestli vám dělá dobře. A ne vždy je to samozřejmě snadné, když vám ten vnitřní obraz řekne, jsem elegantní. A teď jako co s tím, když teda potřebuju ale jít s dětmi ven, tak ty džíny jako asi úplně nebude to pravé ořechové, tak uvidíme jak na to. A tento díl věřím, že vám pomůže, ať už vizuálně, anebo teda mluveným slovem k tomu, abyste pochopili, jak to myslíme. A že ta elegance, ta nadčasovost a ten pařížský šárm je nádherný, ať je v módě cokoliv. A tady vlastně zrovna vidíme kombinaci aktuálního trendy vzoru, kdy se míchají vlastně kruhy a přímky v černobílé variaci. Je to grafika, je to aktuálně hot top, ale ta definice toho střihu a to, jak to vypadá, je vlastně klasická forma. Ženy, které máte větší poprsí, ženy, které jste třeba větší, máte velikost 42, 44, 46 a teď si jako říkáte, no dobře, všechny ty oversize mikiny, košile, to je všechno super, ale na ty mladší, na ty hubenější, ano, my to tady posloucháme často. Nevždy je to pravda, musíte to vyzkoušet, ale stane se, že řekneme dolů
A pak víme, že Kira je ta správná cesta, Kira je ta správná volba. A vy si dobře všímejte, že všechny kousky od Kiry, nebo řekla bych 90% kousků, je založeno na ramenou. Ramena jsou stěžení linka celého těla. Takže ať už máme poprsí větší, bříško, boky, zadeček, tak ramena chytají ten směr. A ramena, když máme vlastně v línii, tak nám vždycky pomůžou tu postavu trošičku zúžit, trošičku zdefinovat. Jakmile tam máte ten oversize, něco jinak, tak samozřejmě, že to opticky může přidat několik kilo. Záměrně vždy hovořím o tom, že ty linie, ty vertikály vás prodlužují do výšky, takže tady vlastně vidíte nádhernou hru, kdy jde vidět jenom tento středový pás v podstatě a nevidíte nic jiného, tady jakoby ten vzor se ztratil. Samozřejmě zkrácené délky rukávu, kdy mi jde vidět ta nejužší část ruky, je také záměr. Můžete ozdobit náramky, prstýnky, pak veškerá pozornost půjde na vaše ruce. Je to hra? Máte fantazii? Chcete si s námi dneska hrát? Tak pojďme na to. Pojďme na další video, kde si ukážeme právě tento kostýmek. Jak ho ladit do prudké elegance. To znamená opravdu jako lodičky, kabelčička, to je ta elegance, to je ta noblesa, to je ten luxus. Do něčeho mezi, to znamená přidáváme trošičku stylu z aktuálna, dáme tam nádech sporty looku, ale pořád tam ta elegance je. A pak jdeme ven s pejskem, jdeme do města, jedeme na výlet, klidně k těmto kalhotám můžeme použít batůžek, krosku, ale pořád tam máme kalhoty, nemáme tam tepláčky, takže uvidíte takovou hru. Dobře sledujte ty proměny doplňků, bot a tak dále, protože to všechno je důležité, ale uvidíte to na jednom jediném kostýmu. Nádherný kostýmek, vidíte. A nejen kostýmek, jsou tady báječné šaty, které jsou ze stejného materiálu i vzoru. Takže tenounký, chladivý, prostě top kousek. Grafika, kombinace puntíků a vlastně těch přímek, které jsou netradičním pojetím a černobílá, která je klasikou a nadčasovou klasikou na věky věku. Takže šaty, které můžete vyloženě nosit stále napříč časem, dokud se do nich vejdete. A vlastně všechno okolo měníte současné, takže koupíte třeba nové boty, koupíte si nové náušnice podle toho, co se nosí, ale pořád to musí být v tom vašem stylu. A my si teď ukážeme, jak vlastně do současného stylu dostat téměř jakékoliv šaty. A teď aktuálně se nosí, jsem říkala, sporty look, nosí se jakoby nějaké takové prvky toho sportu, hlavně teda v černé, ale i v jiných barvičkách. Takže máme tady šaty, které byste řekli jasně, krásné šaty, jakoby kaskádové, ledaco se tam ztratí, mají teda i podšívku, takže skutečně se tam ledaco se ztratí. Nádherný výstřih, já musím říct, že ten materiál je jako dech, i do prostě parného léta v nich bude perfektně. Sedí až do velikosti 46 a řeknu 46 je skutečně jakoby dostatečně velká. My vám rádi změříme velikosti, pokud byste měli chuť a zájem, tak na www.lagabriela.cz najdete e-mail, kde posílejte své požadavky. My jakmile se k tomu dostaneme, okamžitě vyřizujeme k vaší spokojenosti. Takže tady vidíte, že ta šíře je docela jako dostačující. Ale teď si ukážeme malé kouzlo. Já jsem si půjčila pásek z trenčkotu, který prostě
měl vazačku, takže jsem takhle si vypůjčila vazačku z něčeho úplně jiného. Tím pádem chci říct, nemusíte vždycky kupovat opasky nebo řešit ty doplňky složitě. Podívejte se klidně nejprve do skříně, jestli náhodou tam nemáte takhle perfektní vazačku, která se dá využít tak i tak. Už vidíme, že ten charakter ty šaty mění, začínají být trošičku jiné. A teď k tomu dodáme ten správný look té aktuálnosti, o které jsme si povídali. A to tada úplně jednoduchým bombrem. Takže tady vidíme teď aktuálně, že ty šaty působí úplně jinak. Je tam elegance, ale elegance jinak. Elegance prostě do toho aktuálna. Ale stále máme na sobě luxusní šaty, žádné sporty, žádné z materiálu, který by byl prostě pružný, teplákový. A pořád to vypadá dobře. Takže nevzdávejte se ani vy, kteří nevíte, jak v současné době ladit ten svůj šatník, když jste třeba elegantní nebo noblesní a chcete chodit aktuálně, ale nevíte jak na to. Pojďme se podívat na další video, kde si nastajlujeme další kousek na tři různé způsoby. We'll be right back.
kolekce Kira je široká, vzájemně kombinovatelná a já věřím, že na videích uvidíte spoustu možností, jak pracovat s těmi detaily, jak si pohrát s různými variantami. Já tady ještě zmíním takový kostým, nekostým, je to souprava, ale můžete samozřejmě nosit zvlášť. A nás velice, velice baví, protože je právě čistá, minimalistická, takže tady máme kalhoty, které jsou do gumy, dole se zužující, posunutý šev tak, aby zeštíhloval nohu, takže také opět sedí do velikosti prostě 46, úplně bezvadně. Vzadu teda ta gumka, takže netísní, nic netlačí. Vypracované ty kalhoty jsou skutečně jako kalhoty, ale když to dáte dohromady, ať už doplňky nebo bez doplňků, tady máte základní kus, který můžete ladit ať už do barviček, nebo do minimalismu, nebo jít do současného trendu, kde vlastně necháme třeba černou, bílou a oranžovou, jakoby dáme tam nějaký akcent. Takže dá se s tím hrát, dá se to pojmout různými způsoby, no a ten materiál, ten je prostě... No, to je Kira. Ty materiály opravdu je lepší cítit, je lepší tady zažít, ale chápu, že všichni nemůžete přijít sem k nám na prodejnu na La Gabriela Ostrožná 38 do Opavy. Ještě tady zmíním kalhoty, které si myslím, že budou pryč raz, dva, tři, protože opět pružný pás, široké nohavice, což je teď aktuální, vidíme tam tu eleganci, ale mnoho z vás už teď poznává potenciál kalhot, protože nahoru jde basic tričko, košile, svetřík, mikina, tam je moc možností, jak s tím pracovat. No a můj miláček, ten prostě tady tak jako visí, já vám ho musím přiblížit. Jsou to vyšité palmy, jak v zadním díle, tak v předním díle. Opět minimalismus, čistota provedení tady té légy, takže krytá léga, jsou tam knoflíčky, můžete si ještě pootevřít výstřih. Tady vidíme, že často je u Kiry definice na výstřih. Ona počítá s tím, že jsou i ženy, které třeba potřebují ty výstřihy, potřebují trošičku otevřít tuto partii. A oklikou se dostávám k tomu, že vlastně v dnešním díle se hodně pohybovaly parky. Hodně se zde pohybovaly parky, hodně se zde pohybovaly nějaké bundičky, které máme nové. No a tady vidíte, že není problém ani zkombinovat šaty a k tomu vlastně takovouto duhovou, velice, velice zajímavou lehkou větrovku, která se dá snadno zvalit na cesty do takového pitličku, který je součástí. Takže lehoulinkatá bunda, která má na sobě odstíny růžové, zelenkavé, fialové, velmi aktuální a není to jenom sportovní záležitost. Dá se to začlenit do toho elegantnějšího šatníku. Když se budeme bavit ale o ryze jakoby sportovnějším charakteru, nebo takovém tom aktuál volnočasovém, tak je tady tento plášť, prodloužený plášť, který ale sluší, jak jste mohli vidět na videu, i nižším postavám. A já tady, co je tady úplně jako vychytávka číslo jedna, tak jsou zipy po stranách, které slouží vlastně zároveň jako rozparky, takže vy si to takhle můžete otevřít. A určitě jste viděli na videu tu překrásnou podšívku, která je v tropických impulzech. Je to celé stejné jako tady, proto vám to ukazuji i na té druhé bundě. To znamená tropický vzor, leopard, luxus, něco jinak. No a tady máme sestřičku té dlouhé parky, dlouhé bundy, tak tady je sestřička v béžové, v pískové. Nádherný odstín, trošičku lámající se do tepla. A tady je opět něco navíc a to je zkrácení rukávu. Takže dá se rolovat, dá se zkrátit a můžete tu bundu vlastně nosit ještě trošičku jinak než tou klasickou cestou. Vždy jsou v pase tunýlky na buď nechání toho volného, rozvolněnějšího luku, anebo na stáhnutí a definici pasu. Úplně na konci na videu uvidíte overaly. Overaly jsou skvostnou tečkou pro nás. Je to teda značka Zaps, kterou taktéž milujeme, která má ten nádech té elegance. A tady teda vidíte spodní díl, kdy já bych chtěla říct, že ty overaly se nemusíte bát, že by vám úplně jako zdůrazněly bříška, že jsou tady sámky, takže jestliže si zvolíte správnou velikost, tak potom ten overal bude působit velice vzdušně, elegantně. Ale co na něm chci říct, je úplně jako top, co je vychytávka zase, a já to miluju, ty inovace, jiné věci, tak overal. Řeknete mi, ježiš manko, to je overal, jak to budu svlíkat, já nesnáším overaly. Tak tady udělali to, že je tady zip. A vy si vlastně můžete ten horní díl snadno odepnout a máte z toho kalhoty, vršek, uděláte, co potřebujete
a zase zpátky si ten vrchní díl vlastně zapnete. Takže taková věc, která si myslím, že je ryze praktická. Máme teda variaci modrá nebo ta béžová v tom teplejším odstínu. Je zde spousta na našem e-shopu, je zde spousta ještě dalších krásných kousků, například z kolekce Zaps, kde jsou tyto šaty s technickou krajkou, která je pružná, čisté, minimalistické, ale velmi, velmi dobře vypadají oblečené. Takže najdete tam spoustu kousků, které jsou jiné, zajímavé. Najdete tam Lenskiri, kdy už vlastně přichází taková ta hodně letní kolekce. Opět vidíme nádherně střižené kalhoty, které jsou chytře řešené do gumy, mají kapsy, jsou volnější právě proto, že len nepruží, jenom lehce s námi bude pracovat, takže vždycky vybírejte ty kousky z toho lnu radši trošičku jakoby rozvolněnější, uvolněnější. A tady se tentokrát kalhoty zužují dole a jsou lehce nad kotník, takže taková ta délka, aby šla vidět ta bota. Ještě poslední kousek, co musíte vidět, je lněný svetřík. Opravdu je vyroben ze lnu, takže příze, která je lněná, je měkonká, hebonká, neškrábe. A ta barva, my milujeme letos žlutou. Ani nevím, proč je ta žlutá letos tak nám blízká. Asi proto, protože všichni potřebujeme trošičku světla do těch životů, rozzářit, už chceme to sluníčko, už ho potřebujeme. Takže když se zabalíme do žluté, samozřejmě, že budeme snadněji vítat jaro s veselostí a s takovým tím nádechem té radosti ze života. Já doufám, že jsme v cuku letu hlavně vizuálně představili, jak je možné kombinovat eleganci hodně elegantně, aktuálně a potom sportovně paradoxně, takže trošičku jakoby volnočasově, trošičku možná jinak, než byste si na tom ramínku ten kousek představili. Je mi jasné, že když přijdete do prodejny a prostě vidíte klasické černé tričko, tak vás možná nenapadne nic. Mně napadne asi 1200 kombinací, jak kombinovat tento basic kousek a to bych ještě přidávala, protože černé tričko je absolutní základ, pokud můžete nosit černou. Takhle vnímáme módu my. Já věřím, že mi napíšete do komentářů, jak tento díl vnímáte vy. Pište, bavme se, pojďme komunikovat, protože o tom ta móda je, o tom ten svět je, o té komunikaci, o vzájemném naplňování a doplňování si vjemu a informací, protože tak, jak to vnímám já, je můj úhel pohledu. A jak to vnímáte vy? Jste elegantní, máte radši rebelskou módu nebo něco sportovního, je to o vás, je to o nás. Přijďte k nám do Opavy, vyzkoušíme si třeba zrovna kolekci značky Kira a uvidíme, jestli je to váš šálek, anebo půjdeme úplně někam jinam. Přeji vám překrásný víkend, mějte se moc krásně, někde tady lítá odběr, nebo za chvilku bude lítat odběr, takže budeme rádi, když nás budete odebírat a uvidíme se opět příští čtvrtek na YouTube v 18:00, Móda bez mola. Mějte krásný den, nashledanou.